Lukáš Bárta, Ostrava, Lukáš Bárta dojíždí na třetím fleku, 14 dní. A máme tady cruiser do 29 let, Honza Fuňo, Krenda Živný, Lukáš Bárta, to jsou první tři pozice v této druhé jízdě. Pokud vám, kteří kolem mikrosu už jste nějaký ten pátek, říká něco Lukáš Bárta, ano, je to ten Lukáš, který jezdil v kategorii Hecni se ještě! odmlčel a je to opět tentokrát v kategorii cruiser. A už na druhé pozici těsně za Honzou Fuňokem. Třetí nám dojíždí Renda Živný. 13. Takže loučíme se s těmito jezdci. Pro pořádek vám ještě představím 20 víte Honzu Fuňoka z Bohumína s dvojkou Rendu Živného. Hetmaňák, s trojkou Radek Mojnár, Třinec, 61 Lukáš Dvajkar, Kojetín, 5 Martin Jorda Kojetín, 7 Vašek Mirval Kojetín a 4 Lukáš Bárta Ostrava. Poslední zatáčce, tuhý boj mezi trojkou a 20. A vyhrává nám tuto jízdu s trojkou Radek Vojnar z Třince.